Elektromagnetické vlny. Bez nich bychom si náš každodenní život těžko představili. Žádná Wi-Fi, žádné světlo, v nemocnici byste si nešli na rentgen. Všechna tato vlnění spadají do spektra elektromagnetických vln. Liší se od sebe vlnovou délkou a hlavně vlastnostmi. Od nejkratších vln, jako jsou třeba rentgenové vlny, se dostáváme přes viditelné světlo, které má vlnovou délku 400 až 800 nanometrů, k mikrovlnám a televizním a rádiovým vlnám. Mají ale tyto vlny všechny základní fyzikální vlastnosti? To nyní ověříme. Nejprve si ale musíme povědět, jaké vlastnosti budeme ověřovat. Viditelné světlo se dokáže například lámat, odrážet nebo polarizovat. Na pokus si vezmeme mikrovlny. Tyto vlny jsou pro nás sice neviditelné, ale přesto velmi důležité a užitečné. A právě tyto vlny by se měly stejně lámat, odrážet a polarizovat jako viditelné světlo. Před námi jsou tyto dva kornouty. Jeden je vysílač a druhý přijímač. A tento modul sirény nám indikuje, jestli signál přechází z jednoho do druhého nebo ne. Nyní se každý kornout dívá jinam, proto nemáme žádný signál, siréna tedy mlčí. Když ale kornouty namíříme proti sobě, signál se krásně přenáší z jednoho do druhého. Nyní je oba vychýlíme z kurzu. Signál se nám opět ztratil. Tím ověříme zákon odrazu. Šikovně umístíme odraznou desku, signál se od ní odrazí a siréna se rozezní. Zázrak. Také vyzkoušíme zákon lomu. Kornouty opět vychýlíme z kurzu, ale do jiných hodnot. Mezi ně umístíme optický hranol. Signál se přenáší přes hranol a siréna se opět rozezní. Další zázrak. A nakonec ověříme, jestli funguje polarizace. Jsou-li průzory na desce vodorovně, signál se přenáší. A co když průzory pootočíme o 90 stupňů? Signál ustane. Zablokovali jsme jednu ze složek vlnění. Elektromagnetické vlnění má totiž dvě složky k mytání. Elektrickou a magnetickou. Tím jsme se již dostali ke konci pokusu. Fyzika je prostě skvělá. A napadlo by vás, že tyto kornouty jsou vlastně Wi-Fi?